Klokánek je projekt Fondu ohrožených dětí, jehož cílem je nabídnout dětem místo ústavní výchovy přechodnou rodinou péči, dokud se nemohou vrátit zpět do své rodiny nebo dokud pro ně není nalezena trvalá náhradní rodinná péče. Klokánek samotný je ze dvou třetin financován ze státního rozpočtu, zbytek je hrazen ze sponzorských darů a příspěvků. Prakticky po celý březen proto probíhala na základní škole u stadionu v Litoměřicích sbírka trvanlivých potravin pro klokánek, jejímiž organizátory byly ateli Fotky jsou radost a Martina Šustrová. Byla náhoda, že jsem potkala vlastně tady i Vetu Lhockou a já jsem mluvila o tom, že bych chtěla pomoct dětem, že mám jako hračky a, a věci. No a ona začala mluvit o tom, že už to loni dělala tu sbírku. No tak. Jsme se vlastně domluvili a rovnou vlastně jsme to uspořádali na šestý základní škole, tady v to měřicích. Domluvili jsme se s ředitelem Slukou. Zbírka tam vlastně proběhla zhruba tři týdny, tři až čtyři týdny. No a vlastně Iveta to rozjela i po Facebooku a vlastně výsledek je takovýto. O důležitosti takových sbírek promluvil pracovní lokánku Jan Prudký. Určitě je to důležitý, protože my tím vlastně ušetříme peníze, že tety nebudou muset nakupovat a můžou těm dětem koupit novější věci, ať boty, nové oblečení nebo nějaké potřeby, co potřebují. Tím vlastně my ušetříme spoustu peněz a hlavně, že je to, hlavně, že je to trvanlivý. To je pro nás výhoda, že prostě to můžeme nechat někde a můžeme to postupně odebírat, což je fajn. My jsme rádi za každý dár, ať je to oblečení, ať jsou to prostě hračky, ať jsou to potraviny. Pokud máte zájem přispět Fondu ohrožených dětí Klokánek, navštivte webovou stránku www.klokáneklitoměřice.cz.